Krásný dobrý den, já vás zdravím zase od nás Trendy Baby. Já mám v ruce kočárek Air, Juice Air, nebo Yoz Air, já nevím, jak to přesně dobře čte. A tady je stávající model a tady je Air Plus. Vy jste teď hodně psali, že byste rádi věděli rozdíly. Tak je máme takhle vedle sebe a podíváme se na ně. Já si myslím, že na první pohled ten kočárek vypadá úplně stejně. Pár detailů tam je, takže, nebo těch rozdílů. Takže jedná se o vzhled koleček, takže toto je ten nový model, takže má tady jako jiný ten střed. Zůstává nášlapná brzda. Tak, otočím. Tak, tady se změnil tvar toho sedáku, takže tady je rozšířený ten sedák a jsou tady upraveny pásy. Jo, tady jsou ty pásy z obyčejného materiálu a tady je vlastně tento mesh materiál, aby se nepotily ty děti. Je zvětšená střížka, píší, že i do šířky, ale jo, když to takhle udělám, když to ještě otočím a podíváte se jako ze zhora, tak tady je trošku vidět, že to je rozšířený. Jo, je to vidět. A je trošku prodloužená ta střížka. Takže když ji rozepnu u obou těch modelů, tak se mi to takhle otevře. A tady. Tak. Jo? Takže takhle máme prodlouženou střížku. A teď se dostávám podle mě k tomu nejpodstatnějšímu. A to je to, že stávající model lze napolohovat do polohy této. To je maximální leh. A nový model napolohuju do lehu. Ještě takováhle pojistka, tu já rozepnu a pustí mě to vlastně úplně dolů. To je to, po čem všichni volali a chtěli, jo? Takže mám golfky, cestovní lehké golfky, které váží 6 kg, ale jdou mi do úplného lehu. Takže to je bomba, podle mě. Jinak samozřejmě zůstává skladnost, jo? Ten kočárek zase složím jednou rukou. Já ještě vám jenom ukážu to polohování tady, že se ho vlastně teďko zatáhnete. Takhle se vlastně spojí to, co nám vlastně umožní ten úplný leh. A zase se to zipuje tím zipem. To zůstalo, ten systém toho polování je stejný, jak vlastně u toho pluska, tak je to stejné u té jedničky. Jo? Takže to nám zůstalo stejné. A ukážu vám to skládání ještě. A přemýšlím, jestli jsem ještě na něco zapomněla. Zapomněla jsem na to, že u normálního nebo stávajícího modelu je madlo k dokoupení a když chcete kočár složit, tak ho musíte sundat. U toho nového modelu, já bohužel to nové madlo ještě nemám, budete moct ten kočár složit i s tím madlem. Jo? Takže to je taky docela podstatný rozdíl. Jenom pro ty, kdo by třeba ten model neznali, tak ten kočárek se skládá takhle jednou rukou, úplně na pohodu. Jo? Mám to ještě takhle s tou šňůrečkou a jdu si, jo? Takže perfektně skladný kočár. Tak, prodloužená střížka, zvětšený set, materiál sedáku, jiná kola, zvětšený koš, jiná taška. Tady je vlastně u toho stávajícího modelu červená taška a součástí je pláštěnka. A u toho nového modelu je černá taška, ale pozor, pláštěnka tam není, dokupuje se, jo? Jinak k obou modelům můžete dokoupit polohování nožiček, jo? A nejsou stejná ta polohování, stejné ty polohování. Jo, to plusko má své a stávající model má taky své, tak abyste se nespletli při objednávání. Jinak se mrkněte na naše stránky, ty juicy, které byly doteď, jsou za super cenu. A tyhle ty nové, se podívejte, tam mraky barev zase. A je to prostě boží kočár, který máme vyzkoušený. Jo? Mějte se krásně.